I v sobotu jsme si samozřejmě pro vás připravili divácké zprávy, takže dneska žádné zdržování, jdeme rovnou na ně. Hezký večer. A my teď trochu budeme pokračovat v duchu Krymy zpráv. Jelit na silnicích jste u nás v divoškách měli možnost vidět nepřeberné množství. Ovšem, pána cyklistu, kterého vám ukážeme právě teď, toho bychom s klidem mohli korunovat na krále jelit. No, co dodat? Byla to jen zbytečně úzká klouzačka, nebojte. V hlavní roli ale teď bude Kosatka a Lachtan, který se prostě rozhodl zachránit si krk, ať to stojí, co to stojí. Kosatka si ho evidentně chtěla dát k večeři a on se s tím nehodlal smířit. Tak ještě, že jsme tady my lidi. Jestli u zahrádkářů převládá jeden zásadní rys nebo vlastnost, pak je to nedočkavost. Od chvíle, kdy něco zasadíme a pak z toho něco vyroste, prostě uplyne nějaká ta doba. Tak to prostě je. Ale každý by chtěl, aby to bylo hned. Ha? A my jsme to zvládli. hlavní roli uvidíte slunečnici. Někdy nám takhle přijde do divošek rostomilý video s koťátkem, jindy zase pošlete super držkovku a někdy, jako třeba předevčírem, nám poslala Marcela Poláčková poklici. Ano, slyšíte dobře. Poklici. Nerváci, to vůbec u sebe neznám. No a za chvíli už si přijdou na své hlavně ženy. Na co jiného se v tomto horku podívat, než na pánskou přehlídku spodního prádla, že dámy. No tak za chvíli se na ní můžete těšit v Topstáru. V náchodě se totiž včera volel muž roku 2016. Tak si na to všechno počkejte. Hezký večer.